Milanu Kunderovi jste před uveřejněním článku dvakrát poslal fax se žádostí o rozhovor. On neodpověděl, ostatně popřel, že by ten fax kdy dostal, což jste řekl, že mu nevěříte. V České tiskové kanceláři k tomu Milan Kundera řekl, cituji, to je opravdu atentát na autora ve všech jeho následcích. Vždyť já jsem toho člověka, myšleno Dvořáčka, nikdy neviděl, já ho vůbec neznal, to je jediný, na co si pamatuju. To je možná, že ho nikdy neviděl a nikdy neznal, to je... Pravděpodobně ono neznal. On se znal s Militkou, znal se s panem Dlaskem, ale s panem Dvořáčkem se neznal. Jestli ho viděl během zatčení na Kolonce, kde vykonával určitou funkci nějakého předsedy baráku, nebo to nevím, jestli u toho byl nebo ne, to ví pan Kundera. Vy jste před těmi 10 lety zvažoval, že za Kunderou pojedete do Paříže, že za ním na něj počkáte před jeho domem, ale po dohodě s redaktorem Respektu Petrem Třešňákem jste se to rozhodl nakonec neudělat. Proč vám taková investigace nepřišla vhodná? Já jsem oslovil pana Kunderu s žádostí o rozhovor, popsal jsem mu v té žádosti ty okolnosti, které mě zajímají. On to popírá. No to samozřejmě má právo, já s tím já nic nenadělám. A já jsem zrovna vlastně v té době, kdy jsem se setkal s redaktorem Respektu a nějakým způsobem jsme probírali spolupráci na jiných tématech a padlo tam i toto téma, tak já jsem zrovna v té době odjížděl do Spojených států na 3 měsíce a takže jsme se dohodli na určité spolupráci. Každý dělal něco jiného a potom jsme spolu i konzultovali to, že bych mohl zajet z New Yorku za ním, počkat si na pana Kunderu před domem. Proto se tam, proč jste to zavrhli? No, přišlo nám to asi, nebo mně teda osobně to přišlo jako nevhodné, jo, nemístné. Když nebylo nevhodnější uveřejnit takto skandální obvinění, aniž by Milan Kundera dostal prostor pro to se k tomu vyjádřit? Tak on měl prostor se k tomu vyjádřit, neodpověděl mi a to, že ten článek potom vyšel bez nějakého jeho dalšího vyjádření, si myslím, že by tak bylo, i kdybychom ho kontaktovali. Protože to skutečně... chápu, že si to můžete myslet. Tam se, jestli máte pocit, že jste vyčerpali všechny možnosti, všechny dostupné prostředky, když vlastně se tady bavíme o skandálu, který skutečně nabral velkých rozměrů, tak jestli nestálo za to přeci jen nějakou tu cestu do Paříže před uveřejněním toho článku podniknout? Asi jo. Asi to za to stálo. By to za to stálo tam zajet. Takže to byla chyba, že jste to neudělali? Nevím, jestli to byla chyba. Prostě tenkrát se to tak odehrálo, tu možnost jsme zvažovali a nějaké okolnosti nám to neumožnily. Čekal jste, že budete po uveřejnění toho článku obviňován z toho, že jste si to celé vymyslel? To nevím. Napadlo vás to, že to vyvolá tak ostré, občas i nenávistné reakce? Nejsem si jist, protože on ten vývoj toho článku byl trošičku složitý v tom, že já jsem byl na druhé straně Atlantiku a každý jsme měli nějaké jiné úkoly. A myslel jsem si, že to nevyvolá takovou reakci z toho důvodu, že jsem si myslel, že ten článek bude mít trošičku smířlivější tón, což nakonec neměl. Došlo k určitému rozporu mezi mnou a panem Třešňákem. Takže vy vlastně nejste úplně srovnaný s tím, v jakém vyznění to vyšlo? Jsem. No. To jako, snažím se dobrat té pointy toho, co mi říkáte. No myslím, že z mé strany to byla tenkrát určitá jako naivita, že ten článek by mohl být postaven spíše na osudu pana Dvořáčka, že se to potom jako celý ten důraz se vším všudy překladl na pana Kunderu. To jste ale mohl asi čekat, že? Ano, to jsem ho čekal. Nejslavnější český spisovatel najednou v nečekané roli udavače v takovémto obvinujícím gardu bude jaksi je to tak. Ta převážující informace spíše než příběh jednoho statečného Miroslava Dvořáčka. Nečekal jste to? Nečekal jsem to asi z toho důvodu, že mým předním zájmem byl pan Dvořáček, který prodělal mrtvici,
pár týdnů předtím a chtěl jsem, aby ten jeho příběh zazněl ještě v době, kdy bude naživu. A to byl asi můj hlavní zájem. A to, jakým způsobem se bude nebo nebude cítit pan Kundera, mi bylo asi srdečně jedno. Jste doteď naprosto přesvědčený o tom, že Milan Kundera byl udavač? Ty dokumenty, které se podařilo dohledat, svědectví lidí, nasvědčují tomu, že to byl on, kdo udal Miroslava Dvořáčka na policii. Ano. Říkáte mi, že tomu nasvědčují, ptám se na to, jestli o tom nemáte sebe menší pochybnost. Kdybych neměl pochybnosti, no kdybych měl jakékoliv pochybnosti, tak bych ten článek někdy jednou publikoval. Milan Kundera v odpovědi na otázku ČTK, zda neměl kontakt se státní bezpečností v jiné době, odpověděl, tady jde o lež, totální lež. Takže Milan Kundera lže. Pojďte se, já sbírám rozhovory s pamětníky přes 15 let a vím, jak je ošemětná paměť, jak... Pardon, takže je možné, že by si to nepamatoval? Možné to je. Možné to je. Proč podle vás Kundera Dvořáčka udal? To se musíte zeptat jeho. Vy jste nehledal nějaké možné motivace? Samozřejmě ty motivace jsou, myslím, nastíněny v tom článku, ale toto je skutečně otázka na Milana Kunderu. Já nemůžu zodpovídat za něj. Milan Kundera nakonec vás ani respekt nežaloval, byť to v jednu chvíli zvažoval. Chápete to z jeho strany jako doznání? Určitě ne. Určitě ne. To spíš si to rozmyslel. To, myslím, že mu to vyčítala celá řada lidí, že místo toho, aby ať nahlásil nebo udal Miroslava Dvořáčka z jakéhokoliv důvodu, tak místo vyhrožování soudy se mohl ozvat panu Dvořáčkovi a aspoň se informovat o jeho zdraví a o tom, jaký byl jeho osud. Jeho osud byl takový, že byl tedy odsouzen na 22 let ve vězení, z toho si odseděl asi 14, v roce 78 emigroval, před 6 lety zemřel ve Švédsku. Pokud jsou tedy ta vaše tvrzení pravdivá, může dnes udělat Milan Kundera něco, co by například Dvořáčkovou rodinu vedlo k tomu, že by mu odpustila? To skutečně to není otázka na mě. To je otázka na rodinu Miroslava Dvořáčka. Já nemůžu zodpovědět tohle za ně. Profesorka Yale University Karen von Kunes dopsala před několika měsíci knihu, ve které demonstruje spojitost mezi velkou částí Kunderovy románové tvorby a tou jeho zkušeností s udáním Miroslava Dvořáčka. Četl jste tu knihu? Ještě jsem neměl tu možnost, ovšem pomáhal jsem paní Kunes, když mě oslovila s tím, jestli bych jí nepomohl dohledat ty relevantní dokumenty, tak s tím jsem jí pomáhal přibližně asi před rokem a půl. Vy tam ty paralely tedy vidíte, dává to smysl? Já úplně nejsem znalec Kunderova díla, ať jsem četl tedy řadu jeho děl, ale jako je zřejmé, že v jeho dílech se určitě odráží i tyto osobní zkušenosti.